vás zdravím, kdo mě ještě nezná, jsem Jitka. Scházíme se dneska tady, protože jsem byla ve Starém Městě nakupovat, tak jsem udělala něco málo, něco víc jsem nakoupila. Byla jsem právě v Pepku, v DMku, v Rossmanu, v Actionu, v Tetě, v Kiku, tak vám ukážu, ještě v takovém obchůdku, tak vám ukážu, co jsem pokoupila. Jako první začnu asi tím Kikem. Tam jsem potřebovala párátka, tak jsem koupila tady tyhle párátka za 25 korun, dvoje, to se hodí, vždycky chodí návštěva, tak tady tohle se doma nestratí. Jako další jsem potřebovala, protože mě Marie rozbila na tady tohle takovou, nevím, jak tomu mám říct, říkejte si tomu, jak chcete, jak tomu tady tomu říkají. Prostě silikonovou metličku. A je to vlastně silikonová metlička, mně se to tam strašně v tom Kiku líbilo a stála mě 39 korun. Já mám tam tu, co jsem měla, tak jsem měla u Vietnamců a Marie mě ji rozbila a já hodně dělám lité buchty, tak tady tohle se mě velice hodí. A potřebovala jsem, ještě když dělám těsto, abych, když to těsto vylévám do plechu, tak abych to těsto mohla s tou stěrkou setřít, tak jsem si za 35 koupila, nebo za 30, ne za 35, za 39 koupila tady tuhle stěrku. Vidíte, že jsem si brala, aby mě to ladilo v kuchyni, že to má, že je to úplně stejná barva. A jsem ráda, že jsem tady tohle sehnala. Jako další budu postupovat asi do Tety. Tam jsem, v Tetě jsem koupila, teďka mají na akci 40% dav, tak jsem koupila tady tento originál spray pod paže a stál mě 56 korun, tak mám doma dva a já říkám, ono se to doma nestratí. A pokračujeme do Pepka, tam jsem v Pepku, protože mám, protože jsou ničitel sluchátek, tak jsem potřebovala, protože už mě zase nehrají sluchátka a já to používám třeba, když jdu ven, tak si dám do uší sluchátka a večer, když už je třeba po 10. hodině a chci poslouchat písničky, tak potřebuju, tak jsem si za 30 korun koupila takové obyčejné. Mně to stačí, když se to rozbije, mrsknu to někam. Jako další pokračuju asi DMkem. Tam jsem si v DMku kupovala tady tyhle šumivé vitamíny, je to Milvosta, jejich značka a je to, vzala jsem si vápní, s vápníkem a hořčíkem, protože mívám křeče v lítkách a brně u mě ruky, tak jsem si vzala tady tuhle šumivou tabletku, je to z příchotí pomeranču, je to ze sladidly, tak vyzkouším, jaká bude. A pak vám ve spotřebovánu dám vědět. A ještě jsem byla se spolužačkou a ta používá barvy na vlasy, ne paletky, ale poradila mě, že v DMku mají tady tyhle paletky DM, že to mají nově, že to už dlouhodobě používá, že chytají, že jsou dobré. Já jsem si vzala 5,6 Mocha Brown a stála mě 54 korun. Tak kdo to používá, napište mě do komentáře, jestli jste to někdo zkoušeli. Já kupuju palitky a tuto barvičku mám prvně, tak nevím, jestli mě chytne nebo nechytne, pak ve spotřebovánu dám vědět. A jako další jsme byli v Rossmanu, tam jsem si kupovala tady tuhle vodu, protože jsem měla žízeň a je to Nartes Top
Aquality Arte Spring Aqua neperlivá. Je to tady aj pro děti a je výborné. Já už tady tuhle vodu mám podruhé a vždycky si ji tam beru. Stála mě teda 17 korun. A šla jsem kolem výprodejového košíčku a měli tam narazila jsem tam na poslední tady tuhle paletku plechovou za 179. A za 179 vidíte, má to takové barvičky, tak ráda vyzkouším. Za 179 jsem tady tuto plechovou tam nemohla nechat. Tak vyzkoušíme, uděláme si určitě s tím nějaké líčení. A teďka se dostávám do toho obchůdku, my vlastně, kdo je z Uherského Hradiště, tak my máme novou pasáž. Sodovkárnu a je tam obchůd jak Lelos, tak jsme tam s kamarádkou se tam legíny kupovala, tak jsme tam vlezli a koupila jsem si legíny, stály mě teda 150 korun. Úplně úžasný materiál a vidíte, že vlastně tady po bokách to má takové kytičky. Ještě tam mám zamluvené příští týden jedny, protože se mě tam líbily ještě jedny. Bohužel nebylo na mě číslo, tak mě je paní odloží, tak si je tam příští týden pro ně půjdu a takové tepláky na doma se hodí. Nejsou, teďka jak kupujete ty legíny, tak oni ty legíny všechny, oni jsou takové průhledné. Tady se mně líbí, že to je takový dobrý materiál. A když se do toho podíváte, že oni vůbec jako, ne, oni nejsou průhledné. A mně tady na to domácí válení to opravdu stačí. Měli tam i lelovsky za 700 korun. Bude tam mít paní i sukně, bude tam mít i kapry, leginové kapry, tak jsem říkala, že potom v budoucnu bych si ty lalosky koupila. A jako při zaplacení jsem dostala od paní dárek a dostala jsem na vyzkoušení, protože paní to tam bude prodávat, tady tyto parfém Safír, parfémy z krásných vůní, tak jsem si vzala Paco Rabanne Lady Million, abych vyzkoušela vzoreček a bude za 400 tam prodávat tady ty veliké, tak určitě si něco vezmu. Zkoušela jsem tam, paní tam měla z těch vůní síčko a já mám síčko doma a to bylo úplně jak originál. Tak jsou ráda, že můžu zkusit to Paco Rabanne Lady Million, že mám zase nějakou změnu. Ona to tam měla, ona mě to tam stříkala, mě to krásně vonilo, tak jsem si vzala vzoreček, abych to mohla vyzkoušet. A poslední, kde jsme byli, tak jsme byli v Actionu, tam jsem nechala teda moc penízků v tom Actionu. Jako první jsem si koupila tady tyhle dvě masky na obličej, stály mě 17 nebo 15 korun. Je to na nějaké Smoothie Love anebo Nice Cream. Takové dvě jsem tam sehnala. Vidíte, že ty masky jsou veselé, že jsem si udělala radost. A vlastně já je vždycky kupujem si je z Marie. Tak si uděláme radost. A už jsem v Actionu tam dlouho pokukovala po tady tomhle ručníku, stal mě 30 nebo 39 korun. Je to vlastně ručník, vidíte, že ono se to zamotá a je to ten ručník, když si vlastně umyjete vlasy, tak budu ráda, když ho vyzkouším. Říkám, já už jsem skoro 2 měsíce kolem toho chodila a konečně jsem se odhodlala, konečně jsem si ho koupila.
za tu cenu. Pak jsem šla, vždycky chodím kolem úklidové sekce, tak jsem si vzala tady tyhle ubrousky jablíčkové, je tam 20 kusů, XXL, já tím utírám vlastně tady stůl, komodu, ručičky od komody, nebo tady utírám komodu po televizu, aby tam nebyl prach, a za 25 korun není o čem. A brala jsem tady ještě tady tyhle, takové tyhle vajíčka, je to na záchod, je to něco podobného, co beru. Je to něco podobného, co beru z toho DMka, ale tady tohle bylo levnější, tohle stálo 27, toto mám. Toto krásně voní levandulou. A vzala jsem si ještě oceán, ten taky krásně voní, tak obě dvě staly 27 korun, tak vyzkouším, jaké budou, a pak vám řeknu ve spotřebováno. Oceán, levandula, ta růže mě moc nevonila, ještě tam měli z růží, ale tam mě moc nevonila. A ještě jsem si koupila tady tohle, máte to set jak kdyby takový štěteček na make-up a ty houbičky za 35 korun. Kamarádka je s tím spokojená, tak jsem si to vzala taky. A jako poslední jsem si brala tady tyhle tyčinky. Ty tyčinky máte asi jak raciolky, ale ne v kolečkách, ale je to balené popyt jako v tyčinkách. Je to dobré na cesty, nebo je to dobré, když máte ke kafíčku jako svačinu, nebo do práce. Já jsem si teda koupila dvě, já jsem si vzala jedno čokoládové a jedno mléčné. Stálo mě to 36 korun, tady tohle jedno. Vyzkouším, když to bude dobré, budu to tam brát. Tak tohle byly dneska celé moje nákupy. Ještě jsem se stavovala v Hypernově, tam jsem brala akorát toastový chleba. Olej byl na akci, potřebovala jsem vajíčka, opět byly vyprodané, tak plato vajíček jsem nesehnala a potřebovala jsem pytle do košů z Albertu a to by byl můj celý nákup. Tento celý nákup mě stal 1200. Tak jo, já budu končit, jestli se videjko líbilo, zanechte mě odběr, zanechte mě like a budu se těšit do dalšího videjka. Ahoj!